Čau, je neděle 28. dubna, hodin skoro 7. Skoro 7 večer a my tady máme další z té dlouhé řady sloupových vrtaček. Tentokrát již třetí kousek. Třetí kousek do sbírky a je to 1850. Ona je to přesně BD 1850. Ale myslím, že BD jsou všechny. Protože to nejspíš znamená sloupová vrtačka. BD. 1850. Otočíme si kameru, přemístíme kameru, zapneme kameru a jdeme si to rozbalit. Vezmeme si náš dětský žabikuch. Přežabikuchujeme tady pásku. Rozřežeme si izolepy, tak a jdeme do ní jako do psáka. A tady už vidíme hned, jak jsme to otevřeli, vidíme rozdíly od dvou předchozích vrtaček. Manuál nemyslím, ten je pořád stejný, ale myslím. Průměr sloupu vidím. Sloup je na čtyřech šroubech místo na třech. Takže tady již bude vyšší pevnost. Spojovací materiál. Stůl, který je teda o dost, ale o dost těžší než u předchozí verze. Bude to taky mimochodem tím, že ten sloup, jak jsme říkali, je širší. Ty vole, to je těžký. Tak. To si vyndáme, máme úplně rozlámaný polystyren. Vyndáme si podstavec, tyhle pojďme nějak. Vyndáme si podstavec, ten je taky o něco těžší. Tady máme svěrák, který už je zase taky o něco větší a těžší. Tak vyndáme si ten rozlámaný polystyren. Nějak utrpěl tady při tom cestování. Si dáme pryč. A tady máme ten sloup. A to už je ale pořádná roura. Nejenom, že má větší průměr, tak má i silnější stěnu. Už. To už bude pevnější mašina tohle. Tak. A jo, tady z toho zase vypad kabel z toho igelitu. Takže opět je tady prostě přilepený polystyren na tom kabelu, protože to spolu prostě nějak reaguje. Ale nejjednodušší způsob je to takhle ohnout, ono se to začne loupat a pak už to z toho sundáte. Jo? Ale bohužel si nedávají bacha při tom balení, takže ten kabel z toho vždycky kouká a bohužel nějakým způsobem chemicky reaguje s tím polystyrenem. Tak a teď musíme vyndat tu mašinu. Ano, máme tady náš oblíbený chránič, ten je pořád stejný. Ten ani vybalovat nebudeme. Ten si radši tamhle ukážeme u té menší. Máme tady sklíčidlo. A teď potřebujeme vyškubnout samotnou vrtačku. Tak momentík, já to vyškubnu. Pojď mi. Tak, krabici zahodíme. Ajaj. Tak. Uf. Tak, je to zase o kousek větší mašina, než byla ta předchozí. Pochopitelně. Takže sundáme pytel. Vykupitel. Tak, schováme do krabice. Tady je tento náznak toho chrániče, ten si pak sundáme. Kdo by chtěl vidět chránič, nebo tu ochranu, řekněme, jo, tak to si ukážeme pak tam na té první vrtačce, na té malé. Vidím, že tady už je zase jinak uchycený motor. Tady je uchycený motor jako u té první, ale to si všechno ukážeme.
teď to tady takhle pevně postavíme a jukneme schválně na převody, protože to je vždycky nejzajímavější. Ty vole, to nejde. Ty vole, jo, tak tady to mají zašroubovaný, tady si musíte vyšroubovat šroub. Tam u těch to bylo cvakací, tady je to bohužel na šroub. Takže to si ukážeme až za chvíli. A teď si jdeme vybalit tyhle věci. Ale tyhle věci budou strašně mastný zase. Ano, jsou. To je proto, aby samozřejmě to neorezlo při všech těch transportech, skladování a tak dále. Takže stolek máme. Vybalíkujeme si ten pěkný svěrák, který už je o dost větší než u těch předchozích verzí. Koukneme na sklíčidlo. Ha, sklíčidlo je pořád stejný. Ano, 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 pořád stejný jako u předchozích verzí. Koukneme se ještě, jaký je to označení B16. Tudíž je to 3 až 16 mm, což znamená ano, pořád stejné sklíčidlo. Kličku vyndávat nebudeme, je tady samozřejmě i klička, ale tu vybalovat nebudeme. Já jsem si vybalil tu první, od té první vrtačky a tím pádem, že jsou teď už třetí stejný, takže ty ostatní nevybaluju, je to zbytečný. A teď tady máme podstavec. Už je statečný kus. Tak, stavec, pěkný, mastnej, hodně, a sloup, ten bude taky hodně mastnej, ten budu muset taky utřít, aby se s tím dalo vůbec pracovat, pěkný, na 4 šrouby už, jo, místo na 3, a hlavně to má pořádný průměr už ten sloup, to už je jako pořádný kus. No a nakonec tady máme spojovací materiál, ale o tom asi netřeba mluvit. Tady jsou jenom ty tři páky na to stahování dolů a pak jsou tady 4 šrouby na sloup s podložkama férovejma. To je všechno. A jsou tady zase 2 imbusy. Já si jdu vzít hadr, jdu to všechno utřít. To asi vidět nemusíte a pak si to společně složíme. Tak. Už tam nejsou 8 šrouby. Tamhle jsou 3. Vždycky na sloupu jsou 3 8 šrouby u těch předchozích. Tady jsou 4 10. Je tam vždycky 10 šroub a je tam pérovka. Já si pod to ještě dávám svoje klasické podložky, protože vrtačky se budou vracet, tak aby to neudělalo tady v té barvě vrypy, protože ty pérovky přesně dělají hluboký vrypy, hloupou barvu. To je nežádoucí v tomto případě. Jsou to testovací vrtačky, které by se měly po této krátké testovačce zase zpátky zabalit a normálně prodat. Takže nechceme, aby jsme jakkoliv poničili cokoliv, nejenom barvu. Tak a je to tu zase, jak nandat sklíčidlo na ten konus. Vezmeme sklíčidlo, zatáhneme to dovnitř, aby nám nekoukali. Nandáme, vezmeme nějaký kus dřeva, nemusí to být takhle velký špalík, stačí prkínko, jo? Špalík, takhle s tím si takhle odjedeme stranou, vezmeme kladívko a narazíme. Můžete do toho dát i lehce větší ránu, já úplně nechci, protože to budu potřebovat sundat. Když budete mít plastovou paličku, tak nepotřebujete žádný špalík, vezmete to ze spola rovnou tou plastovou paličkou,
to tam prdnete do toho, tak a jak sundat sklíčidlo? Hele, na to existuje mnoho a mnoho a mnoho a mnoho. Vezmeme si klíč, musí to být dostatečně velký klíč, protože tady pod tím je ložisko. Nesmí nám ty zoubky vyjít do toho ložiska, jo? Protože to ložisko je krytý plastem, ale ono jedno, kdyby bylo krytý plechem, jo? Tak bychom to sprohybali. Takže musí nám tyhle ty zoubky, musí to být dostatečně velký klíč, já mám 19, klidně bych ještě o kousek větší, ty zoubky tady nám musí vyjít na tenhle ten ocelový kus, na tenhle ten kus toho odlitku, jo? A pak do toho praštíme. Ano, nám to vypadne. Samozřejmě, když je to tam naražený hodně a dlouho, už si to tam tak jako sedlo, jo? Tak by nám mohlo pomoct i lehký poklepávání, jo? Jakože to tahám klíčem dolů a lehounce si tady do toho jako začnu klepat, jo? Ale lehounce, žádný rány, jo? Lehounce, opravdu lehounce. A úplně nejlíp něčím jiným než ocelovým kladívkem, jo? Klidně prkínkem, ale ono, to prkínko přece jenom, jak je měkký a pružný, tak to neúplně vždycky pomáhá. To kladívko je jakoby nejlepší, jo? Ale nechcete si prostě rozmlátit to sklíčidlo. Fakt musíte být opatrný, jo? Sundat a nadat sklíčidlo. No, konus, děcka, to je takový malý zázrak. Ale umí být taky pěkná svině. Tak, hodíme ještě oko do manuálu, nebo do specifikací spíš. Já je tady mám, už jste to viděli v předchozích videích, já je tady mám okopírovaný z manuálu a zvětšený a opravuju tady to, co je špatně. Takže, nezajímavý, spotřeba, motor 450 W, tedy příkon, sklíčidlo, jako u předešlých dvou, 3 až 16 mm, počet rychlostí 5. Rychlosti 620 až 2620, tedy otáček za minutu. Rozměr stolku 190 na 190, teda 19 na 19 cm. Velikost podpěry, tedy rozměr té nohy, je 340 nebo 34 cm na 20,5 cm. Max vzdálenost od vřetene a max vzdálenost od základny. Tak jinak. Max vzdálenost od vřetene ke stolku a tady je vřetene od základny nebo od té nohy. Jo, vidíte, že všechno je přeškrtaný. V těch specifikacích prostě jsou chyby. Takže tady máme 308 mm ke stolku a k té noze je to 415 mm. Dále akustický hluky, zvuky, tlaky asi nás nezajímá. Já jsem tady ještě doplnil teda další dvě věci, a to vzdálenost vřetene, středu vřetene od sloupu. Tedy tohleto, když si vynásobíte dvakrát, tak je to maximální průměr, který se vám tam může otáčet. Samozřejmě musíte odečíst nějaký milimetry, protože když tohle vynásobíte dvakrát, tak se budete šoupat o tu nohu, o tu trubku, jo? O ten sloup. Jakoby. Takže v tomhle případě je ta vzdálenost 128 mm. A pak je tady maximální výsuv pinoli, to je to, jak hluboko vlastně umí vyjet ta pinola při vrtání, nebo jinak řečeno, jak hluboko jste schopný zavrtat na jeden zátah, a to je v tomhle případě 60 mm. Tak ještě potřebujeme rozklíčovat ten kužel, který máme v tom sklíčidle. Je to poměrně jednoduchý. Je to 3 až 16 mm. Jo, sklíčidlo. A tady zatím je napsáno B16. Ta 16 nemá nic společného s maximálním průměrem vrtáku. B16 je přímo značení toho kuželu. A teď to budeme klíčovat. Hele, já jsem googlil, abych vám to mohl ukázat. Takže kužely pro vrtačková sklíčidla.
A má být A. Kůželi pro vrtačková sklíčidla. Tak. Teď si tady přečteme. Jsou to vrchní půlky. Dobře. Jsou to vrchní půlku žely kůželů morse. Tedy ta slabší půlka. Jo? Označovány jsou též jako kůžely Jacobs. Jo? JT. Velikost kůželu Jacobs je teda 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 33. Případně se také značí písmeny B a číslem, které je největší průměr kuželu B10, B13, B16, B18, B22. Jo, takže B16. A teď tady hír tabulka. Ano, já jsem měřil, jak jsem to ani nemohl najít. A ona ta B16 je ta 33, co je až tady dole. Jo, protože ten velký průměr je necelý 16 a malý průměr je při 14 mm. Tudíž ten malý průměr je 14,23, velký průměr 15,85. Kdybychom chtěli vědět, jaký morse kužel nám do toho bude pasovat, tak to se tady můžeme překliknout. Tady morse kužely a tady si najdeme rozměříčky a víme, že je to dvojka. Jo, je to dvojka morse kužel a já mám tady takové potvrzení. Já totiž věci od soustru jsem si odvez a tohle mi tady zůstalo úplně náhodou. Jo, je to hrot do koníka, otáčecí na ložiskách a on je teda strašně zničený. Jo, zničený korozí, bohužel. Jo, tahle ta část je prostě jako pryč vlastně. Bohužel takhle už se ke mně dostal. Nicméně i tady to píšou dva, myslím, že by to mělo být přesně to číslo, tady dva hned na začátku, dva ČSN a nějaký číslo a jo, Škodovka, tady znám Škodovky. Tak a tady, hele, morse kužel, jo, cvak a je tam. Jo, tak samozřejmě, tyba, teď to nejde vyndat. Já to pak omlátím o něco, držíte jak hovado. Tak. Takže je to dvojka morse. A když jsem vygooglil tento rozměr, tedy vrtačkové sklíčidlo B16, tak nám toho vyjede vagón, protože je to naprosto běžný konus pro vrtačky. Takže ano, tady si k tomu můžete koupit různý redukce z té B16 na morse kužel. Nejspíš na morse kužel různých velikostí. Jo, tady je menší, tady je větší morse a tak dále. Sklíčidla k tomu budou sehnat naprosto jakýkoliv. I tyhle ty krásný, jo, ruční sklíčidla. Vy vidíte hovno, tak se můžete pojít sem, to je podobný. Jo, bez nástrojový sklíčidla, krásný kousky. Všech možných velikostí, myslím, že tohle je zrovna ten, to naše sklíčidlo, aspoň to tak vypadá. Jo, a ne, dobře nevypadá. Tohle má širší proužky, uznávám. Tak. No, že tohle to bude menší určitě, ne do 16 mm. Jo, takže není problém vygooglit tady cokoliv, koupit si jakýkoliv jiný sklíčidlo, když vám tohle nebude vyhovovat, třeba menší právě, abyste mohli používat menší vrtáky, protože víme, že tohle sklíčidlo je až od 3 mm, takže si můžete koupit nějaký menší sklíčidlo na menší vrtáky, případně právě sklíčidlo tohleto krásný bez kličky. Tak, pojďme si vrtačku prohlídnout. Tohle to už je jako pořádný kousek. Hele, koho by zajímalo tato nesmysl, jo, který bohužel na těch vrtačkách asi musí být. Nevím, kvůli nějakému nařízení Evropské unie, netuším. Tady je vlastně, to je z téhle vrtačky, tohle to je z té nejmenší, funguje to pořád stejně, jo, jenom tady na to, do tohle výřezu se šroubuje tyhle ty dvě plexiskla, který můžete takhle povolit. Takhle zatáhnout do sebe, anebo vysunout. Jo? Pak to funguje tak, že je to tam také přidělaný a dá se to vlastně takhle, ježiš, jednou rukou to je makačka, dá se to takhle odklopit. Jo? Takhle, takže vy to tam máte pak takhle. Jo? A tady vám trčí, to, no prostě to vadí tak jako tak, to hrozně vadí a hlavně nechápu, že by to na vrtačkách mělo být tohle. Tak. Takže tohle je z téhle vrtačky, tohle je sundaný, tady z té nejmenší.
No. Pojďme se podívat. Já jsem si všiml zase jedný takový věci na téhle vrtačce. Každopádně se mi líbí, je to už monstrózní kus, jo, oproti těm předchozím. Má to pořádný sloup, to je podle mě základ. Velkou nohu, tenhle ten vršek už je větší. Tahle ta vrtule, jo, to kormidlo, to už je taky pořádný kus. To nějak neutáh tady, tak. Z druhé strany, ta vrtačka je vlastně stejná jako předchozí verze, jo, co by do vypínače. Vratná pružina stejná, kabely jsou stejný, sklíčidlo je stejný. Tahle vrtačka má podstatně méně rychlostí, protože jestli si pamatujete tu předchozí verzi, ta má ještě tu meziřemenici, takhle, jo. Takže ta těch rychlostí má trošku víc, jo. Ale zase, když často přehazujete rychlosti, tak tohle je trošku větší otrava, jo. Než když máte takovouhle klasiku úplně s dvouma řemenicema, já už jsem si to rozšrouboval, jo, takhle s dvouma řemenicema, tak je to v podstatě jednodušší. Tady jsou rozepsané rychlosti, jo, 620 až 2620, pěkný. Já osobně si myslím, že na takhle velkou vrtačku 620 minimum je dost prostě. Jo, motor to má stejný jako ta předchozí, těch 450 W a tady to píšou 5 rychlostí, kdežto ta druhá, ta jich má 9. Mně osobně by 5 rychlostí úplně stačilo, já vidím problém jenom v té nejnižší rychlosti. Pojďte se, 620, to už je jako fofr, jo, pojďte se na tu předchozí, ta má 280, jo, a ta nejmenší, tato tady radši ani nemá napsaný, má, ta má 580. Jo, to začíná od 580 a je taky, myslím, jenom pětirychlostní. Tahle má 620, to znamená, že tu nejnižší rychlost má vyšší než ta nejmenší stojanová vrtačka. Mělo by to být obráceně. Čím větší stojanová vrtačka, tím by měla mít nižší ten první stupeň, řekněme, převodovej. 620, hele, je hodně. Tak jestli si všimli, tady uprostřed má už přípravu, tohle je vlastně držák na to středový kolo, jo, na tu středovou řemenici, jo, že by mohla být teoreticky s víc převodama, byly by tady dva ty menší řemeny a ta příprava tu je, ale bohužel jaksi řemenice se nekoná, jo. Takže je to pětirychlostka, což, jak jsem řekl, není problém. Problém je možná tady, možná pro někoho, jo. 620 by mohlo být jako trošku pro někoho moc. Tak, jinak si můžeme všimnout, že ten stolek tady po straně je jako nižší, než je u předchozích verzí. Jo, jsem zvědavý na pevnost. Na tu host. Tady ze spoda má zase šroub na naklápění. Tady je stupnice, ale jak už jsem říkal u předchozích verzí, pozor, je to jenom samolepka. Takže když budete chtít nějaký úhel, tak budete potřebovat úhelník nebo úhloměr, abyste si i ten pravý úhel, abyste si změřili, zkontrolovali a utahli. Tady je to podobný. Tohle je vlastně stejný asi jako u předchozí verze. Bohužel tohle je tady zase jenom nalepený. Jo, takže možná, že bude rozumnější si tohle sundat a udělat si tady pěkný, mocný drápanec v té zelené barvě a do toho kovu si to nebo si tam vyklepnout jenom důlek nebo něco takového. Tohle to z toho za chvilku upadne. Tohleto, jestli to funguje jako u té předchozí, tak je to doraz, že si ho nastavíte a že si to nastavíte a ono vám to dojede k tomu dorazu a víc nic. Hele, nastavíme si 30, utáhneme bajvoko na 30, tyjo, to je hodně povolený, bajvoko na 30, tak, jo, a 30, jo, takže dojede to na nulu a zasekne se to, jo. Takže když chcete, aby se vám tam tohle neplácalo, tak to musíte dát na max.
tady takhle někde, tak, na max, což je tady 60, asi 8 to vychází, teď to zkontrolujem, jo, ale nedojede to na nulu, jo, na nulu to nedojede, tím pádem teď to musíme povolit a srovnat to tady, když to takhle držíme na tu nulu, a to já nedám, protože mám jenom jednu ruku, jo, takže povolit šroub, srovnat to na nulu a pak aspoň vám to bude ukazovat, jak jste hluboko, jo, jinak totiž jedný ukazatel hloubky to nemá. Jak hluboko jste zanořili. Jo, tady to má zase jako předchozí verze tu dorážecí gumičku, když to pustíte, aby to nešlo kov na kov. Sklíčidlo stejný. Podstavec pořádně veliký. Motor teda stejný, 450 W. A teď se dostáváme asi k té nejslabší části téhle vrtačky, a to je držák motoru. Když se podíváte, vidíte, jak je ten motor našikmo, jak je takhle naklopený. Jo, protože se utáhnul řemen. Ono totiž, tahle vrtačka má ten napínák jiný, to jsme si ukázali, ta ho nemá na pantu. Tahle toho má na pantu, stejně jako ta nejmenší. Ale bohužel, tenhle ten plech je na to strašně slabý. Jo, to je asi za mě nejslabší část té vrtačky. Tohle je prostě strašně slabý plíšek na to, aby to udrželo ten motor v rovině. Jo. Ono je totiž taky možný, že to není takhle našikmo kvůli natažení řemenu, ale možná, že kvůli tomu, že takhle je to tam přidělaný, jo, na ten motor. Totiž já nevím, jestli to na tom motoru je jako přivařený, přišroubovaný, nebo jak to na tom motoru drží, tenhle ten držák, nevím, to se podíváme za chvilku, ale je to prostě nakloněný našikmo a tohle, to já bohužel vím, tamhle z tý svojí starý, že tam má podobný problém, že ten plech je slabý a když vysnapnete řemen, tak on se jako má tendence ohybat, jo. Tak jako zlehka ne, že by to byl úplně jako zásadní problém, normálně s tím můžete vrtat, ale časem jak si zjistíte, že to není úplně ono. Schodíme si řemen, já vás dám na stativ, teda takhle jednou rukou to nedám, jo. A pak si taky změříme, jak je rovnej stolek, jak je rovnej podstavec a tak dále. Ten má na doraz, že jo? Schudíme si řemen. Tak. A teď to si takhle odtáhneme. Jo, oni jsou ty šrouby utažené na druhé straně. Jo, takže to je tam nabodovaný, jo. Takže to je tam nabodovaný a je to prostě našikmo, jo. Ten motor je prostě z výroby našikmo. Takže když ho vememe a takhle za něj vememe, jo, tak on se srovná. Jo, a je to prostě obecně problém, protože ten plechový držák je prostě slabý, jo. Tak. Mně se samozřejmě jakoby víc líbí tenhle ten systém s tím pantem, jo? Protože u předchozího modelu je tenhle ten systém vlastně na obou stranách. Na obou stranách to musíte utahovat a povolovat. Samozřejmě to není o to jenom takhle opřený, ale je to takový šroub, našroubovaný tady do toho držáku. To už jste viděli na té předchozí a musíte povolovat obě strany. Když to tady povolíte jednu a máte to na pantu, to je pohodlnější, jo? To je skvělý. Ale ten plech je prostě slabý. Tak, navíc na druhé straně ty šrouby jsou utažený, takže s tím nejde hejbat. No, to tak jako žvejká pod těma šroubama, to za prvé. Za druhý, já vám to ještě zase ukážu, jo. Když to má fungovat aspoň trochu jako pant, jo, tak by pod tím měly být aspoň podložky, jo. Ne pod šroubem, a pod šroubem taky, ale hlavně pod tím plechem. Mezi tím plechem a tímhletím odlitkem, jo, tím držákem. Aby se to na tom mohlo otáčet. Takhle to tady hobluje ten hrubej odlitek, ten je jako hodně hrubej. Jo, a jako pan to funguje fakt blbě. Takže by to chtělo podle mě dvě podložky, jednu pod plech, jednu na plech pod šroub, na oba dva, aby to trošku fungovalo jako pant. A taky by to asi nemělo být na krev utažený, jestliže budete častěji přehazovat převody, jestliže tam dáte střední převod, jako je to nejčastější a budete s tím fungovat 15 let, tak si to klidně samozřejmě utahněte, jo? Ale já vím, že někdo prostě potřebuje každou chvíli přehazovat ty převody a potom by to asi úplně utažený být nemělo. Hele, dáme střední převod. Střední převod je kolik? 1280. 1280 a 1280 to už je dost.
Tak, a ještě jednou potřebujem, aby jsme měli střed. Tak, ten nad tím je kolik? 920, jo, a nejslabší 620. Tak, teď to tady, vidíte, jak se to bude žvejkat. No, takže tady to musíme napnout, tady to utáhneme. Musíme to přehnat, jinak se nám bude ten držák hrozně ohybat, jo? Tak. Tady je opravdu šroub, jo? Kterým se to šroubuje tady do toho, ale já jsem si ho povolil, ona tam je ještě matka. Takže jsem si ho takhle povolil, takže mi to funguje normálně jako cvakadlo, jo? Takže to normálně jako použít. Takhle zacvaknout, tady je to i na tom kontaktu zmáčknutý, takže to funguje dobře. Tak já si tady přenastavím tu nulu, aby jsme věděli, jak jsme hluboko, protože to chceme vědět, to je pro nás důležitý, jo. Bohužel teď jsem zjistil, že když to dám takhle naplno a tohle dám na kraj, tak nejsem na nule pořád, nebo to je nula? O, skoro, jo, skoro. Tak, tohle funguje pěkně, vůle tam je, samozřejmě, že tam je vůle, ale myslím si, že vůle je snesitelná, taková klasická, nic extrémního. Změříme si rovinu stolu. Předchozí vrtačky měly stoly rovný. Ano, tady je stůl taky rovnej. Takhle. Takhle taky. To je dobré. Stůl je rovnej, ale podstavce měly prohnutý. Jak takhle, tak takhle. Ty vole, rovnej. Tak to je dobrý. To znamená, že by se nám opravdu s velikostí a cenou zlepšovala i kvalita? To je pozitivní. Takhle je stůl rovnej. Ty vole, takhle taky. To je super. Takže stůl je rovnej. Podíváme se ještě, jak nám to stojí, jo? Ty vole, to se tváří taky dobře. Že ten sloup je rovnej. No totiž měřit sloup je taková jako trošku utopie, jo, ale já vám pak řeknu proč. A jo, je to rovný. Je to rovný. No totiž lepší než měřit to proti sloupu, jak ten podstavec, tak ten stolek, tak je lepší to měřit proti nějakému vrtáku dlouhému, jo, protože ona ta nepřesnost bude jak tady v tom spojení, tak může být i tady, jo. Takže vám je vlastně jedno, jak vám letí sloup. Vy spíš potřebujete vědět, když si to dáte také buď na stolek, nebo na podstavec, jestli jste rovný oproti nějakému vrtáku, nebo si tam dát nějakou tyčku dlouhou, nebo něco takového a změřit si to. To uděláme samozřejmě za chvilku. Si to poměříme. Ještě tu máme ten svěrák, který je o něco větší. Jo? Předchozí verze mají takhle malý. Tady je to značený 2,5. Jo? 2,5 a tohle je 3. Už svěrák. Jo? Ale ty vůle, ten svěrák má taky. Ono totiž problémem nebejvá až tolik tahle vůle, jako spíš tahle. Jo, protože když si sem upnete nějakou slabou destičku, nebo třeba kousek plechu, takhle si upnete kousek plechu, slabýho, tak jak to máte tady nahoře, tak on se vám takhle vylamuje, jo, tahle ta čelist. A samozřejmě, že vám to zvedá ten plech, nebo nějaký ten obrobek, jo, který chcete vrtat. Takže tahle vůle bývá jako problém poměrně. Samozřejmě, že se dá vymezit ze zdola. Předchozí verze, ta to má taky, tady je takovýhle plech. Tady je takovýhle plech, jo? Ten je tam na ty dva šrouby a toto drží. A ten plech, když se podíváte, tak je prohnutej. Já nevím, jestli to uvidíte na té kameře, jo? Ale ten plech je takhle prohnutej. A to dělá tu vůli. Jo? Ty dva předchozí kusy to měly taky, jo? Že ten plech není rovnej, ale je takhle prohnutej. Tudíž stačí to odšroubovat, ten plech srovnat a přišroubovat. Kdo by to chtěl jako pevnější celý, tak tohle je obyčejný plech. Takže když si sem našroubujete na ty dva šrouby něco tlustšího, silnějšího, tím se ten svěrák jako by dost zpevní. Jo? Pochopitelně ano, je to smutný, že musíte doma si to upravovat. Ale hele, na druhou stranu, co?
Tohle už je velká vrtačka, takže předpokládám, že ten, kdo si koupí takhle velkou vrtačku, už má doma nějaký vybavení. Tudíž pro něj nebude problém si to doupravit, třeba ten svěrák. A nebo ten svěrák veme a vyhodí ho, dá si sem nějaký svůj velký svěrák, lepší, nevím. To už je samozřejmě na vás, ale je to použitelný. Co ale použitelný není, jo, toho jsem si všimnul, to je taková divná věc, že ten svěrák sem nepřišroubujete. Ten svěrák sem prostě nepřišroubujete, protože ten stolek je větší a ten svěrák je malej pořád, jo? Takže vám nedošahne tady na ty díry. Já nevím, jak se může stát, že někdo zkompletuje něco takovýhleho, když vy ho tam nedáte. Ten svěrák nedáte ani sem, protože tyhle ty výřezy jsou moc úzký, a tyhle ty už jsou zase moc daleko od sebe, teda úzký, jsou blízko k sobě a tyhle ty jsou moc daleko od sebe. Takže jediný, když ho budete chtít předělat, tak ho buď můžete předělat tady na jedné straně, takhle, takhle dát dva šrouby, nebo ho sem dát také na šikmo a takhle to vzít jako křížem šroubama, a nebo ho prostě tady dáte na dva a tady si uděláte svoje dva šrouby. Hele, já netuším, proč je to takhle, jo, ale je to tak. Prostě ten svěrák je na to malej. A nebo tyhle ty výřezy měly být kousek blíž k sobě. A oni by šli k sobě, jo? Protože tady ještě pěkný kus, nejsou ty ramena pod tím, ty, co to zpevňují, ty jsou až někde tady. Jo? Takže o pěkný kus by to šlo k sobě. Tudíž, ano, kdyby se nad tím někdo zamyslel, tak by ty díry byly přesně pod tím. Proč nejsou? To víme, někdo se nezamyslel. Tak. Ale to jsou, řekl bych, takové dětské malé problémky. Jinak ta vrtačka je už prostě pořádnej kus železa. Takže tady mimochodem, my jsme si u předchozích verzí, u těch menších, jsme si říkali, že u menších stojanovek je podle mě špatně, když jsou od 3 do 16 mm, jako je tohle sklíčidlo, který vy nevidíte samozřejmě, tak. Od 3 do 16 mm jsou ty sklíčidla, jsou všechny stejné na těch třech mašinách, jo. Tady u této velikosti už to jako dává smysl, že to je až od 3 mm. Třeba u té nejmenší stojanovky, tam by se mi líbilo, kdyby to bylo sklíčidlo třeba už od milimetru, jo. Protože i takovou díru občas potřebujete vrtat. Nicméně od 3 do 16 u takhle velké mašiny už dává smysl. Co no? Všechno jsme si ukázali. Asi je na čase si ještě změřit tady tu kolmost a pak to hrdě zasunout do zásuvky, aby jsme viděli, co to umí. Jdeme měřit. Já si sem dám nějaký vrták. Pokud možno rovnej by to chtělo. Tak, našel jsem takovou letičku. Ta je rovná. Uhelník. A je to rovný prostě. Měřil jsem to jak tady na stolku, tak na tom podstavci. A dobrý, já prostě, jestli tam je nějaká nepatrná odchylka, tak asi ano, ale jinak nemůžu si stěžovat vlastně. Tak, teda náš sukovník 40. Já si ještě říkám, jestli by takhle velká stojanovka neměla mít přece jenom jako větší ten výsuv, než je tohle. Řekněte schválně, co si o tom myslíte. Jdeme to rozvrtat, jo. Pošleme tam ten sukovník, tady bude zase bordel hrozný, ale prdíme na to. Já dám stranou svěrák, aby se nám to zbytečně nezaprášilo, protože jak je to navolejovaný pořád, tak se na tom drží všechen ten bordel. Dáme si pryč imbusy a vůbec nářadí. No a jdeme to pustit. Máme tu rychlost střední, teda 1280, jo, otáček. Já jsem to tam zkusil jako poslat hodně a vidíte, že já totiž ještě jsem zapomněl na jednu věc, že to má motor 450 W, jako ta předchozí verze, jo. A jedeme přece jenom na vysoký otáčky.
vole, to mám úplně všude i v rukávech. Jo, tak jako když tlačíte rozumně, a já jsem zase úplně málo netlačil teda, takže tak to tam jako jede pěkně, no. A máme vysokou rychlost, takže můžem zkusit dát nižší rychlost, třeba tu nejnižší a uvidíme, já to přehodím. Tak jo, takže nejnižší rychlost, tedy první rychlostní stupeň, 620 otáček, jo. No, to už jsem za to vzal jako dost a nezastavilo se to. To už je pěkné. Já mám všude v rukávech piliny. Jo, ale na tu jedničku už se za to dá vzít pěkně. Už jako pěkně. Pěkně, pěkně. Za mě asi dobré. Za mě asi dobré. Je otázkou, jestli by tahle verze a ta následující, tohle 1850, teda následující verze 1950, která ještě o kousek větší, jestli by měli mít silnější motor. Jo, protože jak právě tahle 1850, tak 1950, která nás čeká, má stejný motor jako tahle 1750, tedy 450 W. Otázkou je, jestli je to správně zvolený výkon. Netuším, ale zase na druhou stranu, když se zvolí správný převod, tak si myslím, že to není problém. Konec konců sklíčidlo do 16 mm. No a ty důkly za teď budu půl hodiny vysávat. Opět jsme se sloupově dovrtali až do konce tohoto videa. Tudíž už se nám zbývá jenom pár posledních věcí. Za prvé, odkazíčky na zbožičko od Prokraftíčku je pod videíčkem. Dále musíme poděkovat členům. Poděkovat členům tohoto kanálu za to, že jsou. A za to, co dělají. Děkujeme. A dále od vás všech ostatních bychom chtěli jednu takovou věc, která vás nikterak nezatíží. A to odběr tohoto kanálu. Klikněte na odběr tohoto kanálu, vám to neublíží a nám to pomůže. A nakonec, kdo by chtěl tento kanál podpořit víc než odběrem, tak se právě může zařadit do té velkolepé komorní. Velkolepé a komorní, není to? To je jedno. Skupiny nejkulemajícnějších, kteří podporují tento kanál víc, než si zasloužíme. Stačí pod videem připojit se. Tam si počtete, vyberete a je to hotový. Takže já se s vámi loučím. Mějte se křásně, pleťte třásně, skládejte básně. To se hodí v téhle době, to by vás mohlo duševně podpořit a zase někdy